Od divokých autokrosových speciálů se přeneseme k mnohem menší, ale přesto hodně dravé technice. Nejlepší čeští motokáristé zavítali o víkendu do Písku. V Písku odstartoval třetí letošní závod Czech Kart Open, tedy mistrovství České republiky a pohár Autoklubu České republiky v kartingu. Okruh v jihočeském kraji nabídl tradičně velkou porci motoristické zábavy a ukázal, že umí zaskočit i jasné favority. Možná také proto, že patří mezi vůbec ty nejnáročnější tratě v celém šampionátu. Tak je velice náročná, protože jako jediná trať se bere skoro všechny obrubníky. Sice tam jsou antikaty, ale vy nesmíte vlastně být až za čárou, takže se berou vlastně všechny obrubníky a je to za mě nejtěžší trať v MČR. Trať mám velice rád, je to sice dál od mého domova, ale já jsem vždycky rád zavítám, protože je to fyzicky hodně těžká trať a je hodně technická a velice zajímavá, takže prostě jedna z mojich nejoblíbenějších tratí tady v Česku a celkově je možná na celém světě. Jako první se na start superfinále postavila tradičně kategorie Baby 60. Pole position si vyjel po vítězství ve druhé finálové jízdě Michael Kolář, který si pohlídal první místo také po startu. Jenže ještě v prvním kole musel ze závodu odstoupit po kolizi s Adrianem Vlachem, který lídra závodu převrátil a vysloužil si 10sekundovou penalizaci. Vedení se tak ujal na startu druhý Mikuláš Červenka s číslem 19. Na druhé místo se dostal Václav Rumlena s 95 a třetí byl Adrian Vlach se 37. Červenka navíc v superfinále předvedl úctyhodnou defenzivu a pod šachovnicovou vlajkou projel jako první. Je tam škoda, že ten Kolář šel bohužel přes boudu, ale naštěstí jsem si to první místo udržel. A co se tam vlastně stalo Michalovi? No, on ten vlak ho chtěl předjet, jenže Kolář to nevěděl a vlak mu naboural do zadního kola a kvůli tomu tak šel přes boudu. Kategorie OK Junior měla pro superfinále v Písku jasného favorita. Jak první, tak druhou finálovou jízdu totiž ovládl Slovák Alex Molota. Docela dobrý, tréninky boli dobré na začiatku, ale potom sme začali spomalovať a kvada nám moc nevyšla, ale potom na prvním závode som to vyhral a potom druhý závod som čekal, že to už nevyhrám, ale lenže som vedel, že ten Todd to nepostráží v tom toboganu, tak som to tam poslal. Právě Molota v superfinále neponechal nic náhodě hned od startu, když si bez větších problémů pohlídal první pozici. Martin Todt z druhého místa na startu propadl až na 10. příčku a tak Molotu s číslem 559 následovali druhý Tobias Secený s 59 a třetí Filip Planeta s 1,80. Molota zatápěl pod kotlem a už ve druhém kole měl náskok větší než 2 sekundy. V klidu mohl být i druhý Secený, na kterého měl Planeta obdobné manko. Molota v dalším průběhu závodu nespomaloval, spíš naopak. Zajížděl jedno nejrychlejší kolo za druhým a konkurence dál ztrácela. Martin Todt se po katastrofálním úvodu propracovával dopředu. Po polovině závodu poskočil do nejlepší 5 a ve 12. kole se dostal až na místo 4. Cílem závodu projel v suchém triku první Molota před Seceniem a Planetou. 4. skončil Todt a 5. Timothy Dobogaj. Dobrý, štart som mal dobrý a potom som celý závod mal kľud, ale snažil som sa čo najrýchlej ísť, lebo chcel som mať čo najväčší náskok, lebo viacerokrát cez tieto závody dostávam pently, a tentokrát asi ne. Ve třídě OK si pole position vyjel Jindřich Pešl, který ovládl kvalifikaci i obě finálové jízdy. Sám přitom letos v českém šampionátu startoval poprvé. Máme prioritu na evropských šampionátech, takže a většina závodů českých mistráků koliduje s nějakým jiným evropským závodem. Takže my se uvidí se, jestli bude nějaký evropský závod a možná se přijedeme někam podívat, nebo možná i pojedeme. Podařilo se nám velice dobře nastavit podvozek a celkově i motor, všechno jede velice dobře. Kvalifikace byla dobrá, všechno tlaky, mechanik, všechno výborné.
Jindřich Pešl zvládl start nejlépe a bez větších problémů se ujal vedení. Na druhé místo se probojoval po startu ze třetí příčky Lukáš Obručník, třetí byla nejrychlejší žena Karolína Vančíková a až pátý Radek Vávra, který startoval z první řady. Pešl si za sebou hlídal dotírajícího Obručníka, který ve třetím kole musel odstoupit pro technické problémy a na stříbrnou pozici se tak posunula Vančíková, následovaná třetím Vávrou. Pešl zajížděl velmi vyrovnané až strojové časy. V šestém okruhu navíc zajel nejrychlejší kolo závodu v hodnotě 47 sekund a 1/10. Náskok na druhou Vančíkovou měl v tu dobu přes 3 sekundy. Do bojů o stupně vítězů se zapojil také Jakub Kameník, který se po startu z 8. místa probojoval až na 3. místo. Závod byl velice dobrý dneska. Samozřejmě i včera, kdy se jela kvalifikace a první závodní jízda. Celkově jsme vyhráli vlastně všechno, co se dalo. Rychlost byla velice dobrá. Pokaždé jsme vyhráli s nějakým větším náskokem a musím říct, že podvozek fungoval velice dobře, tím si poděkovat týmu MS Kart za všechnu jejich práci. Taky motor jel výborně, od Machač Motor, s tím bych taky chtěl poděkovat a hlavně mojemu mechanikovi a mojemu taťkovi. A jo, nemohl bych být víc spokojený. Favorit kategorie KZ2 Marek Skřivan si do Písku přijel spravit chuť po nepovedeném víkendu v Chebu. Tak dařilo se mi i nedařilo, protože vlastně měřák jsem vyhrál, ale první jízdu jsem měl docela velký karambol, takže jsem nedojel. A do druhé jízdy jsem startoval z posledního a dojel jsem čtvrtý. A pak po součtu do superfinále jsem startoval z 9. a to jsem vyhrál, takže se mi to líbilo. Když se přesuneme tady k tomu víkendu, tak tady zatím panuje velká spokojenost. Ano, panuje, bylo to super, všechno se nám povedlo, všechno jsem zatím vyhrál, takže jsem rád. Před finálovou jízdou, respektive superfinále, je cíl asi předpokládám jasný vyhrát z prvního místa bez jediného problému. Ano, startuju z prvního, takže doufám, že na startu to bude bez problému a vyjehnu hned první a pak si to jenom první 2 kola obráním a pak se budu snažit odjet. Jenže start pro motokáru číslo 1 bez problému neproběhl. Jakub Kadlčák se odlepil lépe, Skřivana vytlačil až na trávník a ujal se vedení. Za Kadlčákem se seřadili druhý Jiří Bečička se startovním číslem 254 a třetí Sebastian Belosin se 44. Do první 5 se ještě vešli Matěj Preus a vítěz obou finálových jízd Skřivan. Kadlčák si v prvních okruzích vytvořil drobný náskok nad Bečičkou a dál zatápěl pod kotlem. Skřivanovi, který disponoval po celý víkend nejrychlejším tempem, se nedařilo propracovávat pořadím vzhůru. Na 4. pozici se dostal před zpomalujícího Belosina až v 7. kole a byť na své soupeře dál tlačil a držel nejrychlejší čas závodu, navíc už to nebylo. Vítězem superfinále kategorie KZ2 se stal Kadlčák, druhý dojel Bečička a stupně vítězů zkompletizoval Preus. Startoval jsem zase líp, stejně jak tu druhou jízdu, takže to bylo super a pak jsem dal v podstatě 100%, protože je to náročné bojovat s Márou, je mladší a rychlejší, ale tak dneska to nějak dopadlo. Na tom startu, tak já nevím, byl tam kontakt? Tak bylo tam typický motokárový kontakt, nic hrozného. A pak už jste si tedy kontroloval tempo, nikdo vás neohrožoval, tempo bylo dobrý? Tempo bylo asi dobrý, no, dával jsem do toho 1000% a neotáčel se za sebe a doufal, že to vyjde a vyšlo to, takže za mě super. A co se týče trati v Písku, to vám svědčí? Jo, tak ta patří mezi moje oblíbenější, takže trať v Písku skvělá, specifická, takže super. Byste okomentovat, co se tam stalo na tom startu? Tak jel jsem až do trávy, protože soupeř mi nedal prostor, takže jsem bohužel jel až do trávy. A tím jsem ztratil hodně pozic. Myslíte si, že to bylo až jako nesportovné? Myslím si, že jo. Já se zeptám tedy, jak probíhal ten závod dál, dostával jste se tam dopředu? Snažil jsem se, ale bohužel nějaký soupeři tak blokovali skoro každou zatáčku, takže to bylo docela těžký, ale bohužel.